Ten tvůj byl center nebo krásná střela? Střela, jasně, že střela chce, ne. Jo? Mm-hmm. Dobrý. Dobrý. Ne, chtěl jsem to tam nastřelit na teč a prostě brankář spravil krok, šlo to na brány, tak tam zapadlo. Dominantní výkon dneska naprosto, jak se ti to líbilo? No, chvála Bohu, konečně jsem se dočkal z Líně, že jsme asi možno první zápas, že jsem v Ligě, že jsme si to v klidě takto dohráli s takýmto výsledkem, takže maximálna spokojenost dneska. Jak je to možné, že jste Slovácku skoro nepočili balón první půl hodinu? No, jako sám jsem si v prvom polčase hovoril, že Slovácku absolutně není ve hre, že dominujeme po všetkých stránkách. Dneska nám to prostě sadlo asi. Taktika vlastně presovat je možná si to vyplatilo, ne? Že neměli čas na rozehrávku, mi přišlo. No, tak jako nemali a přišlo mi z jejich strany taky, že byli zbrklí, nepresní, ztráceli balony. My jsme byli, dá se povedať, všade při odrazených balónoch, dostupovali jsme, získávali jsme míče, takže to jsme byli nepříjemní v tomto. Protože tam nebylo moc chyba, že v podstatě nemáte co vyšít dneska. Tak uvidíme, uvidíme na videu. Myslím si, že trenéři tam jisto něco najdou, že vždy to může být ještě lepší, ale dneska pochvala celému mužstvu. Možná speciální pochvala Ibra Traore, dneska famózní přišel. Tak Ibra to je taký klasik, ten jemu zobrať loptu, to je ťažký úkol pre supera, takže dneska zase super. No. Je tak silný jako i když proti němu na tréninku, jako že prostě tě nepustí k tomu balónu. No, on má tak klamavé pohyby tělom, on vám naznačí, že jde doprava a přitom jde doleva a vy už jste desí jinde a toto má výborné hru tělom. Ten vstup, jako co tomu říkáš, 13 bodů, jste vlastně na špici. Tak vstup sa nám povedol celkom, musíme priznať, že je to úspešný vstup, ale ešte máme teraz doma Příbram a potrebujeme to potvrdiť, aby sme pred repre pauzou boli čo najvyššie. To derby, jak ťa to baví, ako Slovák, vlastne Slovák Slovín, jak to vnímaš? Tak ako vnímam to už ako Zlíňak pomaly, takže už som nejaký rok v Zlíne a viem, že je to asi najvypetejší zápas medzi Zlínom a Slováckom v lige, že fanúšikovia tak neriešia možno ani Spartu, Sláviu a tieto týmy ako Slovácko, takže aj pre tých fanúšikov je to určite. A nikdy ste nepohrali so Slováckom, tak bolo to v kabine téma? No, ja som to vedel, aj som to načrtol pred zápasom v kabine, že som tu ešte asi neprehral. Mali sme, tuším, po postupe jednu výhru, dve remizy tu, tak som rád, že sme to natiahli. Říkali jste, že Slovácko je zvyklé držet balón, čekali jste prostě, že bude ono určovat to tempo a budete dát na ty breaky. Tak jako pozerali jsme si videa, jejich zápasy a mysleli jsme si, že to bude o něco ťažší zápas. Jednoducho asi nám to fakt dneska sadlo, jim nesadlo a nič by som asi za tým jiným nehledal. Prostě. Pozdní je první volba na penaltu, když to není žádný. No, oni to furt trénují před zápasmi s Bogim a s Pozdním, ale Pozdní dává asi vyše gólu, takže asi jednička.